v našem historickém okénku bychom si mohli připomenout mobilizaci, ale tentokrát mobilizaci ze září 1938 a události okolo ní. Co nám k tomu můžete říct, pane Zbořile? Ony jsou to dvě rozdílné události. Situace Československé republiky v roce 1938 byla úplně jiná, než je dnes situace České republiky. Tehdy jsme měli pomoc, vojenskou pomoc zajištěnou dohodami s Francií a Velkou Británií, které se zavázaly, že společnou rukou nerozdílnou přijdou Československé republice v případě jejího ohrožení na pomoc. A naopak ovšem se stalo, že tu pomoc odmítli už v předběžných jednáních v Mnichově. To způsobilo pád československé vlády. Do čela nové úřednické vlády byl postaven generál Syrový, hrdina Odzborova, který ukazoval i svá válečná zranění a byl v čele dvou vlád, které nepřežily žádnou velkou vojenskou událost. Ta situace dnešní je úplně jiná. Sice nemáme tak důkladné smlouvy s Velkou Británií a s Francií, ale jsme součástí Severoatlantického paktu a tam máme zaručeno, když zklame článek 1 o vyjednávání mírových sporů v oblasti Severního Atlantiku a tam, kde se rozprostírá vojenská moc NATO, tak máme zaručenou pomoc pátým článkem té smlouvy o společné pomoci. Ten problém je v tom, že my jsme na tu válku připravování jinak. Nestavějí se tady opevnění podél hranic s Německem, ale obnovují se stavby vojenského druhu a vojenských zařízení, to znamená silnice, mosty, letiště, ale také průmyslové závody, které jsou schopné zajišťovat logistiku armád a podle vysokých hodnostářů Ministerstva národní obrany musíme být připraveni na přesun vojenských jednotek po území České republiky, Polska a Slovenska. Ta mobilizace zřejmě tedy se nedočká takového spontánního ohlasu, jako ta v roce 1938, kdy narukovalo údajně asi přes 2 miliony mužů a dneska se mluví o 30 tisících, ale sporná je také ta všelidová podpora této akce a navíc nemáme v čele vlády generála armády. Máme jenom prezidenta, vojáka, generála a jeho dosavadní vystoupení na téma mobilizace nejsou nijak radikální.